o pastýřce a kominíčkovi. V jednom velkém domě stála starodávná kredenc. Tahle kredenc byla tak stará, že kdysi patřívala jisté prababičce a před ní dokonce samotné praprababičce. Nebyla to jen tak nějaká kredenc, byla krásně vyřezávaná. Před dávnými časy do té kredence někdo vložil velikou spoustu času, lásky i píle. Její dřevěné stěny se skvěly nádhernými ozdobami v podobě svitků a jemně vyřezávaných květin. Na jednom místě tu byl i proužek z tmavohnědých dřevěných jeleních hlaviček s droboučkými parůžky. Nikdo ovšem nemohl přejít bez povšimnutí prazvláštní postavu dřevěného chlapíka, umístěnou přímo uprostřed čelní strany kredence. Ten chlapík měl místo chodidel kopítka docela jako kozlík. Kromě toho měl i ocas a vousy, které mu sahaly až po kolena. Z hlavy mu vyrůstaly drobné růžky a nohy měl potažené tuhou kozí kůží. Pokaždé, když sem přišli děti, museli se při pohledu na dřevěného chlapíka smát. Někdy o něm mluvili také jako o generálmajoru kapitán seržantovi Kozinohovi. Tenhle dřevěný chlapík už tam byl náramně dlouho a časem si začal myslet, že může všem poroučet. Generálmajor Kozinoha často zabloudil pohledem ke stolku pod zrcadlem na druhé straně pokoje. Na tom stolku stála malá porcelánová pastýřka. Generálmajoru Kozinohovi se velice líbila. Měla na sobě bílou blůzičku a zelenou sukénku posázenou rudými růžemi. Obutá byla do zlatých střevíčků a na plavých kadeřích jí seděl klobouček s modrou stuhou. Vedle pastýřky stál kominíček. I on byl z porcelánu. Byl stejně velký jako pastýřka a oblečený byl do červené peleríny s černým kožešinovým límcem. V rukou držel žebřík a kominickou štětku. Pastýřka s kominičkem se měli rádi a byli spolu zasnoubení. Stáli tam vedle sebe už hodně dlouho, takže to jejich zpříznění všem připadalo docela v pořádku. Navíc se k sobě hodili i tím, že byli oba z porcelánu. Nedaleko od nich stála jiná soška, která však byla mnohem větší. Byl to starý porcelánový Číňan, jehož zvláštností bylo, že dokázal kývat hlavou. Číňan měl na sobě nádherné roucho se širokými rukávy, v nichž se úplně schovaly jeho dlaně i z prsty. Měl také důstojný bílý plnovous. Číňan o sobě tvrdil, že je pastýřčin dědeček, ale nikdo nevěděl, jestli si náhodou nevymýšlí. Generálmajor Kozinoha vyslal směrem k pastýřce nespočet roztoužených pohledů, než jednoho dne sebral všechnu kuráž a požádal starého Číňana o její ruku. Starý Číňan jen pokýval hlavou a potom pastýřce oznámil. Budeš mít velice dobrého manžela. Je ze dřeva. Takový jsou vůbec nejlepší. Udělá z tebe svou paní generálmajorovou Kozinohovou. Jenomže pastýřka z toho neměla ani trochu radost. Pohlédla na Číňana a namítla. Ale já k němu nechci. Nechci žít v tmavé kredenci. A taky jsem slyšela, že už byl ženatý a že má manželek spoustu. Ale to přece není na překážku. Jestliže má žen víc, ještě jedna do počtu mu už neublíží. Dnes večer se zkrátka za něho provdáš a dost. Starý Číňan prudce zakýval hlavou a samým vyčerpáním usnul. Pastýřka se rozplakala. Protože o rohatého manžela s kozíma nohama nestála. Stála jen o svého kominíčka. Když se vyplakala, obrátila se na svého milého. Víš, co teď musíme udělat? Uprchnout spolu. Někam daleko od tohohle stolu a od té kredence. Někam, kde nás nebudou otravovat žádní staří Číňani ani žádní dřeváci s kozíma nohama.
Kominíček s ní souhlasil. Jestli chceš, tak dobře. Vyrazíme radši hned. Číňan by se mohl každou chvíli vzbudit. Pastýřka i Kominíček se skočili ze svého podstavce a pustili se ke kraji stolu. Pomaloučku a opatrně sešplhali po jedné z jeho noh až dolů na podlahu. Když se pak podívali nahoru, trochu jim zatrnulo. Taková to byla výška. Mezitím se ještě ve vyšších sférách, až na kredenci, všecičko přímo chvíjelo vzrušením. Dřevění jelínci pozorovali sestup milenců ze stolu a mávali jim na cestu svými parůžky. Za to generálmajor Kozinoha zuřivě poskakoval na místě. Jeho pastýřka mu utekla s obyčejným kominíčkem. Houkl na starého Číňana. Haló, člověče, probuďte se přece! Oni utíkají, copak jste si toho nevšim? No haló, vstávejte! Starého Číňana ale křik toho zuřivce ze zhora neprobudil. To jen Kominíček s pastýřkou slyšeli každé jeho slovo. Měli strach z toho, co se stane, jestli se Číňan nakonec přece jen probere, a tak se honem ohlíželi po nějaké skrýši. Kominíček otevřel jednu ze zásuvek prádelníku a v té nakonec našli úkryt, kam se usadili a vyčkávali, co se bude dít. Zatím nastalo ticho a když už tam tak seděli dost dlouho, začala si pastýřka stýskat. To je ale nuda. Nestrávíme přece zbytek života v šuplíku. Tak pojď už, jdeme. Kominíček podal pastýřce ruku a pomohl jí vylézt ze zásuvky. No tak dobře, jak si přeješ? Snad bychom nějaký čas mohli přečkat v tamté modré váze. Není to dobrý nápad? Ne, podle mne to není dobrý nápad. Já jsem přišla na něco lepšího. Pojď, vydáme se spolu do světa. Ty nemáš strach? Dovedeš si vůbec představit, jak je svět obrovský a jak je nebezpečný? A uvědomuješ si, že se sem už nikdy nebudeme moci vrátit? Pastýřka se už ale pevně rozhodla a tím to pro ní skončilo. Chtěla se vydat do širého světa a hledat tam dobrodružství. Kominíček tedy už jen dodal. Každý, kdo chce do širého světa, musí napřed prolézt komínem. Budeme se muset protáhnout kamny, trubkou na kouř a komínem ven. Jak se jednou dostaneme tam, nebude to už dál těžké, protože cestu ven znám. Na Číňana a generálmajora Kozinohu si naše dvě porcelánové figurky už ani nevzpomněli. Kominíček otevřel dvířka od kamen a snoubenci vlezli po čtyřech dovnitř. Byla tam tma jako v pytli, ale oni se došátrali do trubky a pustili se závějemi černých sazí přímo vzhůru. Konečně dorazili do komína. V polovině cesty se pak pastýřka podívala nahoru a radostně zvolala. Podívej, já už vidím nebe s hvězdami. Není to úžasné? Výstup byl pořádně těžký, ale oni to zvládli. Kominíček potom pastýřku pohodlně usadil na obrubu komína a sám si sedl vedle ní. Byli unavení, ale přešťastní a rozhlíželi se spolu po širém světě. Pastýřka ještě nikdy nic tak nádherného neviděla. Dívala se na město a na hory, na lesy a řeky. Ani ve snu by si byla nedokázala představit, že to všechno kolem bude takhle velikánské. Popravdě řečeno se jí z toho až udělalo trošku úzko. A když se z té své výšky na špičce komína podívala dolů, dostala opravdový strach a roztřásla se. Dala se do pláče. Kominíček se jí sice snažil ukonejšit, ale ona si nedala říct. Mně je to opravdu moc líto, ale na tohle si nedokážu zvyknout. Mám z toho hrůzu, i když je to překrásné. Svět je zkrátka příliš veliký. Přála bych si být zase doma na stole v našem pokoji pod zrcadlem. Kominíčku, jestli mě máš doopravdy rád, dovedeš mě zpátky. Kominíček ještě pastýřku varoval před starým Číňanem a před generálmajorem Kozinohou, ale ona už se nerozmýšlela.
Nakonec tedy Kominíček souhlasil a vydali se spolu na cestu komínem, trubkou a kamny zpátky do pokoje. Když tam dorazili, poznali, že tu mezitím došlo k hrozným událostem. Starý Číňan při pokusu o pronásledování obou uprchlíků spadl ze stolu a rozbil se na tři kusy. Jeho hlava se povalovala v jednom koutě, nohy ležely ve druhém a zbytek zůstal vedle nohy od stolu. Dokonce i generálmajor Kozinoha tím byl očividně otřesený. Pastýřka se nad tou spouští upřímně zhrozila. Kominíček však namítl. Vypadá to opravdu dost děsivě, ale já myslím, že ho lidé zase nějak slepí dohromady. Přece ho jen tak nevyhodí. To se prostě dědečkům nedělá. Pastýřka s Kominíčkem vyšplhali po noze od stolu a stoupili si na svá místa na porcelánovém podstavci. Kominíček se rozhlédl a poznamenal. Tak, a jsme přesně tam, kde jsme byli na začátku. To jsme tu ale klidně mohli zůstat. Doufám, že ti lidé dědečka brzy slepí. Teprve potom bude všechno zase, jak se patří, na svém místě. Netrvalo dlouho a lidé starého Číňana rozbitého na tři kusy našli. Slepili ho tak dobře, že byste skoro nepoznali, co se mu přihodilo. Jen jediný malý háček to mělo. Na rozdíl od dřívějška teď už nedokázal kývat hlavou. Na to ovšem škaredě doplatil generálmajor Kozinoha, ten protivný panák z Kredence, který se na Číňana nepřestal obracet se svou otázkou. Halo, starý Číňané, dáš mi konečně pastýřku za ženu, jak jsi slíbil? No řekni přece, dáš mi ji? Jistě, že Číňan mu to sice slíbil, ale přikývnout už teď znovu nedokáže, protože mu přilepili hlavu přímo k ramenům. A tak pastýřka a Kominíček dodnes stojí na stolku pod zrcadlem pěkně spolu a mají se pořád stejně rádi.